pojď, omluv se! Sisáku, pojď! Ne, ani náhodou. Pojď nám, drem! Borci, pojď, posuňte se, ale... Jo? Zavrej, fuck! Dobrý, jo? Já třeba nemám úplně dojem, že bychom měli nějakou chvíli na to si jako oddychnout, protože i v přerušené hře se může stát, že tam budete mít nějaký ohnisko dvou hráčů, kteří tam budou nějakým způsobem v šarváce a bude potřeba zasáhnout. Takže u nás, bych řekl, u rozhodčích na rozdíl od těch hráčů je nejdůležitější ta psychická stránka, být neustále ve střehu, protože pak se stane něco, zákon schválnosti je to, že já na chvilku vypnu a něco se stane, já to neuvidím. Takže nejtěžší je to po psychické stránce. Borci, boj rád!